skupina Nova uvádí, jak Honza ke štěstí přišel. Dobré jitro, Lízo. Dobré jitro. Dobré jitro, Karle. Dobré jitro, Honzo. Pane? Honzo, dobře, že jdeš tak brzy. Brékevold si stěžuje na naši dodávku. Zboží prý bylo z části nepravé, zkažené, píše. Chce zpátky peníze. Poslali jsme mu... Šafrán s kořicí, muškátový oříšek a vanilku. Ano? To jsme mu dodali. Poslal jste mu všechno na popeleční středu. Když kočár vyjel, ještě naposledy sněžilo. Stáli jsme tamhle u okna a dívali se, jak děti na ulici tančí a snaží se chytat sněhové vločky. Zboží bylo dobré, pane. Nemohlo se za tak krátkou dobu zkazit. Jo, máš pravdu. Jenže jsou lidé, kteří nemluví pravdu. A když se jeho lež rozkřikne, přijdu zřejmě o další zákazníky. Sdělte mu, ať nám zboží pošle zpátky, že mu uhradíte kupní cenu. Jelikož je zboží bez vady, nemůže naši nabídku přijmout. A aby se neprozradil, že lhal, už nikdy neztratí o obchodu ani slovo. Co bych si bez tebe počal, Honzo? Co znamená ta livrej a ta taška? Děje se něco, Honzo? Ne. Všechno je dobrý, jen... Můj čas vypršel. Chtěl bych se zase vrátit k matce. Vyplaťte mě. Ublížil tě snad někdo, Honzo? Ne. Ne? Nelíbí se ti už u mě? Každý den ve vašem domě byl báječný, pane. Přešťastný den. Tak proč chceš odejít? Zdálo se mi o moři. Volali mě Rackové. A když jsem ráno vstal, tady jsem to cítil, přesně tady. Můj čas se naplnil. Chci domů, zpátky k moři. Tvůj odchod mě mrzí. Nikdo tady nebude rád, Honzo. 7 let si mi sloužil věrně a čestně. Ale chceš-li jít, jsi svobodný. Ani dukáty, ani tolary tě nevyplatím. Ani hedvábí, šafrán či skořici ti nedarují. Vím, co ti dám. Tohle ti dám.
To je pro mě? Jaká byla služba, má být i odměna. Je velký jako moje hlava a září jako slunce. Takže se k tobě hodí, Honzo. A je hodně těžký, pane. Můžeš vyrazit, Honzo. S Bohem. Hodně štěstí. Děkuju vám. Kráčím cestou za štěstím, je přede mnou, tak nač se bát. Překážky já neřeším, protože jsem na světě rád. Potůčky tiše bublají, tak nech je téct, ať tečou dál. Skřivánci mi zpívají, jen pro radost, abych se smál. Sůl přijde dozadu, vyložíme ji jako poslední. A teď dones víno. To víno, hoš. Sůl pro Majera v Buxtehude, 5 štůčků plátna pro Varmbeka, už jen víno pro Nistede. A pak naložíme ještě víno na trh v Lauenburku, tam utržíme vždycky nejvíc. A kde jenom vězí ten chlap? Hej, lenochu, kde se poflakuješ? Otče, on se přece snaží, kromě toho jedeme včas. Jak včas? Čas jsou peníze. Brejtro, krásná paní. Není dnes přenádherný den? Přesně tak, přenádherný. Jen se rozeběhnout k moři, k přenádhernému moři. U moře se dá přenádherně obchodovat. S kůžemi, bavlnou, plátnem, jantarem. A s kořeními? S tím obchoduje můj pán. Tady můj bývalý pán, ještě do dnešního rána. Vždycky říkal Honzo, moře je největší obchodní stezka na světě. Já ale říkal, ne, pro rybáře je moře jako pole pro sedláka. A co na to tvůj pán říkal? Smál se a říkal, pro jednoho zpívá síček, pro druhého slavík. Je chytrý ten tvůj pán. Můj bývalý pán. Jo, má taky takové prkénko a všechno si píše, aby nic nezapomněl. Dokud jsem byl u něj, pomáhal jsem mu si vzpomínat. Dělal si svému pánovi opravdu radost. Nechtěl mě nechat odejít. Ale musel jsem pryč, Rackové mi to připomněli. Aha, Rackové. To byl asi žert, že? Ne, žádný žert. Teď pozor, hop. Hezky opatrně. Ještě tři. Ještě tři, máš pravdu, dítě. Brejtro, pane, přeju dobrý obchod. Brejtro, pocestný, hodně štěstí na tvé cestě. Pojď už. No, už musím jít, krásná paní. Jakže to bylo s těmi Racky? Volali mě ve snu. K severu táhne bílý Racek. Tam táhne i srdce mé. Poletí pak poznovu, poletí spolu k domovu. To je zlato? Můj plat za 7 let služby. Ale to jsi šťastný a bohatý muž. Šťastný to jsem. Ten valoun je pěkně těžký. Zatím ani nevím, co s ním budu dělat. Za zlato si můžeš koupit všechno. Hedvábí, jantar, domek, kočár, sluhu.
Zkrátka všechno, co chceš. Popřemýšlím o tom. Děkuju za radu, krásná paní. Co to nese těžkého? Zlato. Zlato? Ty žertuješ, mé dítě. Zlato. Koukám slunci do zahrad, snad najdu svého štěstí květ. Slunce je můj kamarád a kolem celý širý svět. Hop, hop, koníčku, zrychli, no tak. Pomalej, otče, ne tak rychle. Ještě zlomíš kolo. Zlatý valoun má průměr víc jak 20 cm a váží nejméně 40 kg. Tak vidíš, není to zlato, nemůže to být zlato. Jinak by byl boháč, jako tvůj otec, větší boháč než tvůj otec, větší boháč než kdokoliv ve městě. Je krásné jezdit si na koni. Člověk sedí jako na trůnu, neklopítá o kameny, šetří boty a uhání ani neví jak. A navíc vypadá pořád skvěle, jako pěkně vyšňořený princ. Co ty, pocestný? Co tě sem přivádí? Jaké je tvé ctěné jméno? Jmenuju se Honza. A Honza? Jak je to krásné a přitom zcela prosté jméno. Ale proč pro boha chodí muž jako ty Perpedes Apostulorum? Pěšky. Já musím, protože nesu domů valoun. Je ze zlata, nemůžu držet hlavu rovně a tlačí mě do ramene. S dovolením. Prosím. Je to zlato. Je to zlato, skutečně? Jo, co jiného. Je to ale kříž s tím zlatem. Tady mě bolí a tady koleno a taky záda. Rozumím, můj milý. Se zlatem už se to má totiž tak. Je těžké, velmi těžké. Za to vy musíte být šťastný muž, když máte koně. A jak rychle se na něm dá jezdit. Ano. To je úplně jiné, než se tahat s valounem. Víš ty co? Co kdybychom si to vyměnili? Já ti dám svého koně a ty mě tvůj valoun. Aspoň se ti trochu uleví. Ne. Tedy ano, ze srdce rád. Ale varuju vás, budete se s ním vláčet. Může-li člověk pomoct druhému v nouzi? Kdo by to rád neudělal? To je štěstí, Honzo. Je mi tou nejhezčí odměnou. Tady máš otěže. A když budeš chtít jet jako vítr, stačí jen zamlaskat a křiknout. Hop, hop, hop. To je hračka. S nás už to nejde. S Bohem, milý Honzo. Hodně štěstí na tvé cestě. S Bohem, Junkere. Thank you.
Breitro? Kde vzal toho koně? Tady není trh široko daleko. Možná toho koně ukradl. To by mu bylo dost podobné. Ne. On není zloděj. Lidem jde vždycky o vlastní prospěch. Jeden nikdy neví. A teď bychom se mohli trošku pobavit. Svět rychleji. Jakže to bylo? Hop, hop. Hop, hop. Bylo to moc tiše, koníčku? Hop, hop. Tá, tohle jsem zapomněl. Hop, hop. Jo! Jeď! Jo! Jo! Tak rychle zase ne! Počkej, koníčku! Zastav! Stůj, povídám! Pomoc! Ne! Ne! Pomoc! Pomoc! Koníčku, ne! Stůj, povídám! Pomoc! Stůj! Stůj! To je váš kůň? Jo, bohužel. Bohužel je to můj kůň. Bohužel? Proč bohužel? Splašil se mi. Je to Satan. Vězí v něm sám Satan. Ale je to krásný kůň. Nemá vzteklinu? Vzteklinu? To ne. Mně na někdy se chcíplo 5 krav. A váš kůň? Ne, je zdravý, čilý. Má silné zuby, máte štěstí. Štěstí? Je to hrůza, to ježdění. Navíc, když našinec narazí na herku, která ho ze sebe schodí, až si málem srazí vás. Naučte se jezdit a bude se vám to líbit. Ne, už si nikdy nesednu na tuhle mrchu. Ale ta kravka se mi moc líbí. Jo... Za takovou krávou může člověk rozvážně kráčet a navrch dostává mlíko, máslo i sýr každý den. S takovou krávou se dá založit rodina. Založit rodina? Jo, musíte být šťastný a spokojený člověk, sedláku. Já? A šťastný? Dřív se kráva netelila, pak se otelila a venku pršelo. Pak bylo horko, tráva uschla a potom lehl na pastviny sníh. Jak mám být šťastný s touhle krávou? Protože život s krávou je krásný. 100krát krásnější než s koněm. Já. Co já bych dal za to, kdybych měl krávu? Když se vám tím splní vaše velké přání, klidně vám vyměním svoji krávu za vašeho koně. To byste udělal? To bych byl ze srdce rád. Tak to si plácnem. Obchod platí. Platí. Jo. Hodně štěstí s mou krávou. Hodně štěstí s mým koněm. Hezkej den a s Bohem. Díky, dobrý muži. Tak, s tebou mám štěstí zaručené. Pojď. Tady máš něco fajnového k pití i žrádlu, abys zůstal při síle. Všechno je na svém místě, otče. Výborně, dítě.
A jestli bude cena výhodná, koupím sůl v Salině. A pivo u Sládka. Jen pomalu, otče. Je horko. Plané řeči. Lenost je matka všech hříchů. To je kráva. On má teď krávu. U něj není nic, jak bylo. Co je ti do pocestného? Radši osuš koníka. Jistě, otče. Já donesu zboží. Teď si odpočineme. Je poledne. Nažer se. To už je po třetí pocestní. Krásná paní? Ta je tvoje? Jo. Není přenádherná? Nejezdil jsi nedávno na koni a nenesl jsi ještě předtím zlatý valoun? Ano. Změnil jsem zlato za koně a koně za krávu. Tomu nevěřím. To přece není možné. Děláš si ze mě legraci. Ty jsi to zlato schoval. Schoval? Kdeže kráva mi dá všechno, co potřebuju k životu? A co potřebuješ? Všechno. Stačí mi kousek chleba a ten mi snad chybět nebude. A můžu si k němu vzít třeba máslo a sýr. A budu-li mít žízeň, tak si podojím kravku. Co bych chtěl víc? Jenže zlatý valoun má mnohem větší cenu než kůň. A kůň má větší cenu než kráva. Kdo to říká? Každý. Kdokoliv. Sedlák, kupec, knecht i služka, i dítě to ví. Směnil si špatně. Ne. Směnil jsem dobře. Proč má zlato větší cenu? Pro koho má větší cenu kůň? K čemu je mi, že má něco větší cenu pro druhé? Mě to musí oblažit. Proč se mám zlobit, soužit s tím, co mi překáží nebo vadí? Rozumíte? Život je lehká věc, krásná paní. Jen si ho člověk nesmí stěžovat. Popřemýšlím o tom. Jak se vlastně jmenuješ? Honza. Já jsem Alžběta. Alžběto, mohli bychom spolu oslavit, že kráva a já, že jsme se my dva potkali? Pojďte. Ne, můj otec na mě čeká. Aha, obchod nikdy nespí, co? No, tak někdy jindy. S Bohem. Počkej. Už jdu. Poslušte si, když mám krávu, nemusím mít zásoby. Můj proviant stojí venku a žere a pučí a dává mlíko. Krčmářko, pivo za tři halíře, moje poslední peníze. Ha, to stačí na jednu sklenici. Tak mi dones jeden půlčík a Alžbětě taky jeden půlčík. Na moji krávu. Na všechny krávy. Měl by ses s tou svojí krávou oženit. Radši si vzít krávu, než mít dobytek v posteli. Tak, a můžeme jet dál. Alžběto? Alžběto! Thank you.
čeká tam na tebe někdo? U moře? V mé vsi? Ano. Máma na mě čeká. Tvoje matka? Jo. Hezké. Já už matku nemám. To je mi líto. Před 7 lety mě poslala pryč. Ale nastal čas se s ní znovu setkat. Ona tě poslala pryč? Po té velké bouři. Otec se nevrátil, zůstal na moři. Byl rybář. Dělal to rád. A tvoje matka nechtěla, abys byl taky rybář? Protože se o tebe bála. Nikdy jsem nebyla u moře. Je to nejkrásnější místo na světě. Můžeš se dívat přes vodu, vlny. Jsou někdy světlé, někdy tmavé, modré, šedé, zelené. Můžeš dohlédnout až tam, kde se klene horizont. Dál už je jen obloha a vítr. Pak jsi nejsvobodnější, nejšťastnější tvor na světě. To zní opravdu moc hezky. Ráda bych vás tam někdy navštívila. Myslím, tebe a tvou matku. Alžběto, všude jsem tě hledal. Otče, smím ti představit Honzu? Brejtro. My jsme se už dneska potkali, ne? Uh-huh. Pojď, Alžběto, musíme jet. Já opravdu jsem si s tebou pěkně popovídala. A taky jsem si s tebou moc ráda zatančila. Počkej. Pro tebe. Dárek. Alžběto, tak pojď už. Naschledanou. Tak pojď už. Potůčky tiše bublají, tak nech je téct, ať tečou dál. Skřivánci mi zpívají, jen pro radost, abych se smál. Se dál. Pojď. Tak pojď. Pojď. Tomu se dá lehko pomoct. Když kravičku podojím, mlíčka se pak nabažím. Pak.
Jo. Struk za strukem ždímej, mlíčko do čapky hezky jímej, za strukem struk, ať žízeň je fuč. Hej, mám žízeň. Struk za strukem ždímej, mlíčko do čapky hezky jímej. Mám sucho v puse, proto tě dojím, rozumíš? Ne. Rozumíš nebo ne, budu tě dojít dál. Hele, co je to za vtípky? Co se vám stalo, dobrý muži? Tady, napijte se. Jo, jo, nejdřív se napijte a zotavte se. Tak. Přepadli vás raubíři? Raubíři? Kdeže? Ta kráva. Přímo osobně a svévolně. Když jsem ji chtěl podojit, to dobytče mě nakoplo. Kráva? Kráva vás nakopla? Nechce mi dát mlíko. Jo, jo. Jo. Je to asi hodně starý kus. Hodí se nejvíc do tahu. Nebo na porážku. Kdo by si to pomyslel? Mně hovězí maso nechutná. Není pro mě dost šťavnaté. Já? Takové prasátko, to chutná jinak. A co teprve bušty, uzený a šunka, sulcíček, jelítko, rolka. Aha. A co hovězí eintop? Ten je taky dobrý. Hezky dlouho vařit, smrchlý a celerem. Jestli vám to chutná, prosím, ale co všechno se dá použít z prasátka? Vepřový pupek s feniklem, vepřové ramínko s fazolemi, vepřové kotlety, grilované vepřové filety, opečené klobásky. To stačí po cestných. Už chápu, co chcete. Z lásky k vám rád změním svýho vepříka za vaši kravičku. A k tomu vám přidám vozík. Tak platí. Platí. Bůh vám oplať vaši dobrotu. Tak pojď. Hodně štěstí. A mám prasátko pro štěstí. Život je opravdu lehký. Jo, leda tak pro prostou duši. Ale když chceš něčeho dosáhnout, pak není nic lehké. Musíš se snažit, rvát se. Jinak to nejde. Byl jsi už někdy u moře? U moře? Co tě to napadlo? U moře přece neobchodujeme. Juchejte, lidičky! Jak to jde všechno lehce? Když mě potká nějaká mrzutost, hned se zase napraví. Hm.
Koukám slunci do zahrad, snad najdu svého štěstí květ. Slunce je můj kamarád a kolem celý širý svět. Jen klid ve příku, všechno mám pod kontrolou! Vidíš, vepříku? Mám to pod kontrolou. Hej, pocestný! Počkej. Nepůjdeme kousek spolu a nepopovídáme si? Mile rád. To je nepřijatelné. To je nestoudnost nestoudná. Chceš zneužít mé nemilé situace. Jenže já nejsem v nemilé situaci a už vůbec nejsem na tebe odkázaný. $10. Před půl rokem jsem si nechal spravit kolo a zaplatil jsem jen $5. Pět! Půlku! Ceny se zvýšily. Když vám připadám drahej, najděte si jinýho koláře, který vám pomůže. Myslím, že jste náš člověk. Otec chce obchodovat s vámi, s nikým jiným. I já bych byla šťastná, kdybychom se nějak dohodli. No, ale já se tomu nebráním. Tak si ještě chvilku promluvme. Třeba by se našel určitý prostor pro jednání. Nějaký kompromis. Rozumíte mi? $3! $3, mé dítě! V tvých žilách tepe opravdu kupecká krev. Jsem na tebe hrdý, děvče. Pro $3? Pro $3. Za tyhle $3 totiž něco koupím, prodám to a vydělám na tom $5-6. A za těch $6... Já ti rozumím, otče. Není tak těžké to pochopit. Nejen, že si to pochopila, mé dítě, vězí to v tobě, tahle náruživost kupce, který nedokáže přestat, nikdy nepřestane obchodovat. Právě si to dokázala. Obchodovat jsem se naučila od vás, ale... Půjdu se na chvíli projít. Kam se tady chceš projít? Máme čas. A navíc se mi chce. Chtíč je nepřítel povinnosti. Opravdu máš krásného vepříka. Mladého, zdravého, růžového. Jak má být? Že jo. Měl jsem štěstí na své cestě, že jsem mohl směnit krávu za prasátko. Líp jsem pořídit nemohl. Jo, výhodně už si opravdu směnit nemohl. Jo. Štěstí to se mnou myslí dobře. Kdo to o sobě může říct? Mně se lepí smůla na paty. Otec mě zbyl a vyhnal ze statku. Žena mě podvedla a obelhala. Děti neznají moje jméno. Nemám domov, postel, přikrývám se širým nebem. Je hezké žít venku s hvězdami nad hlavou. Ale hezké? Všechno, co mi zbylo, je tahle husa. Je to jediný tvor na světě, který mě má rád. A taky už něco váží, potěžkej si. Že je těžká? Nebo snad lehká? A? Co jí říkáš? Je určitě báječně těžká, vidím to na ní. Taky se mi krmil nudlemi. Kdo se do téhle pečinky zakousne, bude mít hodně masnou pusu. Takovou pochůdku si nikdy nejedl. Nesu jí nextinové hody. A jo, vážně něco váží, je těžká. Jo. Ale moje prasátko taky. Jo, je těžké, to vidím, ale víš... S tím tvým vepříkem něco nehraje. A ve vsi, kterou jsem procházel, starostovi zrovna jednoho ukradli sklívku. Bojím se... Jo, mám strach, že přesně tohle zvíře máš ve vozíku. Můj vepř a kradený? Já to nechápu. Sedl si na lep nějakému zlotřilci. Dal si mu svoji krávu za tenhle lup. Ze vsi už vyslali lidi a byl by to špatný obchod, kdyby tě s ním načapali. Přinejmenším by tě strčili do temnice. Do temnice? Ne, to nejde. Já musím domů. Jaké je to divu krásné odpoledne. Ten vzduch, to slunce a široké nebe. Jak se asi člověk cítí v temné díře?
A pomoz mi s Brindy. Ty se tu v okolí líp vyznáš. Vezmi si mého vepře a dej mi svoji husu. No, nevím, jestli to za to stojí. Ale nechci tě uvrhnout do neštěstí. Hodně štěstí. Dej na sebe pozor. Jo, díky. To bylo o fous. Dobrý den. Vítám vás. Hej, pojďte k nám. Slavíme narození mého děťátka. Pojďte. Když to tak uvážím, přece jen jsem vydělal na tom, že jsem tě vyměnil. Za prvé chutnou pečínku a pak spoustu omastku, ze kterého bude husí sádlo na chleba na čtvrt roku. A nakonec peří. Krásné bílé peří. Tím si nechám vycpat polštář a na něm budu spát jako zabitý. To bude mít máma radost. Brzy tam budeme. Vzduch už voní mořem. Brousím nůžky ostré jsou, štěstí nešťastným přinesou. Brousím nůžky ostré jsou, nešťastným štěstí přinesou. A mě asi hej, když se při broušení tak radujete. Jo, to řemeslo má zlaté dno. Opravdový šlejfíř je chlap, který když hrábne do kapsy, nejde v ní po každé zlato. Ale kde vy jste koupil tak krásnou husu? Já ji nekoupil, ale vyměnil za vepře. Co, husu za prase? A to prase jste koupil kde? To jsem dostal za krávu. A krávu? Tu jsem dostal za koně. A toho koně? Za valon zlata, velký jako moje hlava. A to zlato? To byl můj plat za 7 let služby. No, uměl jste si vždycky pomoct. Kdybyste ale dokázala, aby vám zacinkali peníze v kapse, kdykoliv vstanete, bude vaše štěstí úplné. A jak to mám udělat? Řekněte, dobrý muži. No. Jo, musíte se stát brusičem, tak jako já. A budete navždy sytý a spokojený. Jo, slunce vás hřeje a měsíc je vaše lucerna. A hvězdy mince, které se na vás budou snášet. Všechno se změní ve světlo a štěstí. Nebudete vědět, co je starost. To zní báječně. Jo, jo. Je k tomu třeba jen brusný kámen. Jestli chcete, mile rád vám pomůžu stát se šlejfířem. To je od vás šlechetné a noblesní. Ale kde mám vzít brusný kámen? Brusný kámen? Mladý pocestný chce brusný kámen? Má život před sebou, ale neví to. Mám tu. Jeden mám. Ale kde jen je? Tady je ten kousek. Je trochu ulomený, ale vy máte taky tu husu. Chcete ho? Jak se můžete ptát? Budu nejšťastnější člověk na světě. Budu mít peníze, kdykoliv si sáhnu do kapsy. Proč bych se měl déle trápit? To jste řekl vy, ne já. A tady máte ještě jeden pořádný kámen na vrch, na kterém si můžete narovnávat staré hřebíky. Vemte si ho, jen si ho potěžkejte. Děkuju. Já taky. Thank you.
chutná jako ocet. Promiňte, paní. Musela zkysnout. Asi bylo dlouho otevřené. Nemáte jiné víno? V celé vesnici není jediná láhev, natož celý sud. Je to vážně mizérie. Můžu vám pomoct. Kráčím cestou za štěstím, je přede mnou, tak nač se bát. Překážky já neřeším, protože jsem na světě rád. Konečně jsi tady. Otče, není vám dobře? Nic to není. Už je dobře. Najednou se mi udělalo trochu mdlo a zamotal jsem se. Byl jsem unavený, ale už je to dobré. Proč to tak dlouho trvá? Musíme jet dál. Možná je dobře, že se nám polámalo kolo. Šťastné znamení. Šťastné znamení. Dřepíme tu, protože ten osel neopravil dost rychle naše kolo. Tady není proč se rozplývat. Nechte se překvapit. Alžběto, kam jdeš s tím vínem? Pozdrav vám. Tady jste. Odkud to máte? Je z jižních vinic. Rudé zlato, lepší široko daleko není. Co stojí to víno? Vezmu ho víc, když nabídnete výhodnější cenu. Mám 5 sudů. Pět sudů? Takže to je... 5×170, což je 870 litrů. Řekněme 850, to by byla moje první sleva. Kolik stojí 850 litrů? Normálně si počítáme za jeden sud 20 zlatých, ale pro vás by mohlo být rudé zlato o něco málo přes 13 dolarů za sud, tedy celkem 65 dolarů. Dám vám ještě další slevu. A budu od vás chtít jen 60 dolarů na ruku. Další slevu? Jste opravdu velkorysá. Pati. Pošlete sluhu ke koláři, víno je u ní. Tady jsou peníze. Sluho! Vidíš? Všech 5 sudů. A za víc, než bychom dostali na trhu v Lauenburku. Opravdu moje dcera. Možná dojedeme ještě dneska až do Buchstehu, ne? Pojď. Ne, počkej. Můj otec. Vítejte. Slavte s námi. Je nám líto, čas kvapí. Jsme na cestě za obchodem. Toho andílka jsem sama vyřezala. Ať přinese vašemu děťátku štěstí. Díky. Oslavte to s námi, prosím. Jen jeden pohár. Tak dobře, dobře. Posaďte se, prosím. Prosím, víte. Otče, zatančíme si. Tak pojď, jeden tanec. Jak by bylo dobře, kdybych nemusel nést to těžké břemeno.
Bylo to hezké, ale už pojedeme dál. Bez tak jsme se zdrželi dost dlouho. Když si pospíšíme, budeme před půlnocí u Majera v Buxtehude. A co když ne? A budeme dělat něco jiného. Prodali jsme všechno víno už tady. Byl to dobrý obchod. Ano, byl to dobrý obchod. Ale proč bychom neměli jet do Buxtehude? Nebyla jsem nikdy u moře. A ty jsi tam ještě taky nebyl. Oba jsme ho nikdy neviděli. Moře, moře. Co budeme u moře dělat? Proč o tom pořád mluvíš? Ráda bych viděla, jestli je opravdu tak krásné, jak jsem slyšela. Tak volné a nekonečné. Nekonečné, volné, krásné? To je všechno na nic. Pojďte, otče, uděláme to. Zajedeme si spolu aspoň jednou k moři. Už nic? Nic? Jsem volný. Jsem volný! Svobodný! Jsem svobodný! Díky Bože. Díky, že se mi prokázal i tuhle milost a zbavil mě po dobrém, aniž bych si musel něco vyčítat těžkých kamenů. Není šťastnějšího člověka, než jsem právě teď já. Thank you.
Alžběto! Alžběto! Je to opravdu, jak se říká. Tam vzadu bydlí moje matka. A tohle je člun mého otce. To je štěstí. To se nedá koupit ani za peníze, ani za zlato. Ale víš, co je nejlepší? Že to štěstí můžu sdílet s tebou.